Dobrý den, moje jméno je Ment a já vám přeji krásnou sobotu. Vítejte u dalšího Menty, kde se podíváme na to, že opět byla M-Team Mikina v televizi, ano. No tak to jsem neviděl. Nevím, jak se to stalo prostě, ale za poslední týden, nebo za posledních 14 dní, byla M-Team Mikina dvakrát v televizi. Jednou byla na Primě a tentokrát je na České televizi. No, jak vidíte, tady je týpeček v M-Team Brácho Mikině. Nevím, co to je za město, možná to někdo poznáte podle MHDčka. Pokud prostě jezdíte doma tímhle tím MHDčkem, napište mi do komentářů, kde přesně to je. Každopádně velký like pro týpečka v M-Team Mikině, který prostě fotobombnul tady tu reportáž. Skvělá práce. Skvělá práce. S Tomášem už nejsme kamarádi. S Tomášem už nejsme jen kamarádi. Sorry, mě někdo volá, promiň. Já to stiším. Kamo, přestaň abusovat můj Bluetooth repráček. Ne, teď už s Tomášem nejsme kamarádi, to je pravda. Nebo nejsme jen kamarádi. To se dozvíte na Wattpadu. Já, když není ve videu můj mem. Gratuluji, bráško, v tuto chvíli už je ve videu. Každopádně respektuju ty hodně reální slzy dodělaný. Jakože nechápu, jak to mohlo být takhle dobře udělaný, ale je to tam. Peklo. O můj bože. Tohle je strašný. Tohle působí naprosto jako peklo. Tenhle texture pack bych chtěl stáhnout. Ten resource pack bych seriózně chtěl. Proč vždycky, když se někdo dá takhle cool resource pack, tak mu nedá odkaz ke stažení, ale dá tam odkaz na Rickroll. Proč se to vždycky děje? Proč? Z jakýho důvodu? Get some help. Petice na to, aby Blacky Arts byl už konečně kvalitní memer. Už ho má. Konečně zjistil, jak se to dělá. Nezjistil, dal by ho pravděpodobně Ninja. Je to tak. Skvělá práce. Skvělá práce. Co dá lidem pocit síly? Peníze, status, znát všechny Rickroll odkazy. Yes! Ani nevíte, jak je hrozně příjemný, když prostě znáte Rickroll odkazy a víte, jakým způsobem končí a nekliknete na ně. On někdo našel tu kuřecí sponku do vlasů? Na Amazonu? Ne! Z jakého důvodu mám AliExpress v polštině? Každopádně... Wow! OK, dobře. Dobře. Dodaj do košíka. Chci jeden tenhle hairpin. A chci jeden tenhle hairpin. Let's go, pokáž košík. Yes! OK, nemůžu se dočkat, až mi dojdou moje kuřecí hairpiny. Normálně začnu nosit. Neironicky začnu nosit. Ano, vážně jsem viděl celý Minecraft kopání bedroku video. Jak jsi to poznal? Artom Pek je velký znalec, protože celý video kopání bedroku, OK. Je 8 let starý video. A to video má 10 hodin, 2 minuty, 45 vteřin. Nevím, proč to má zrovna tenhle specifický čas, ale je to fakt dlouhý video, který je nahraný na YouTube jenom ve 240p. Je to asi moje jediný video, který je nahraný ve 240p. Každopádně je to prostě video, jak Dalat 10 hodin kope bedrock. Je to 100% reálný samozřejmě, není to žádný jako fake. No a když se dostaneš až jako na závěr... Mám tak... Dalat, ty jsi krypel. Přiletím, zničím to a odejdu a to je celý video. Ty, co říkají, že to je loop, tak lžou a není to pravda. Lžou. Kdo se neskouknul víc jak třikrát like? A já tady jedinej like, co jsem si dal sám sobě. Já tady jedinej like. Are you not embarrassed? This is really embarrassing. To je nelegální. Uspířili jsme se s Radim, vykopl mě sem týho, protože jsem špatný vzor pro děti. Ano. Ano, opravdu jsme tohle video vydali oba dva v jeden den. Wow, jenom Rady toho 2 hodiny potom. Rady prostě jako to nestihl vydat dřív, no. On měl takový jako zažívací potíže, tak ho musíte omluvit. Disgusting! Moji rodiče kolem jejich 30 let. Pojďme si koupit tento dům.
já ve svých 30 letech nikdy se nedokážu finančně vzpamatovat z tohoto. Konečně jí mám. Gratuluju samozřejmě ke koprutí této skvělé mikiny. Doufám, že jsi spokojený nebo spokojená. Já jo, já jí dosím furt a trochu mě mrzí, že jsem si nechal jenom jednu. Trochu doufám, že mi tam prostě ještě jedna felku zbyde, ale bojím se, že žádná nezbyla. Men počas celého videa zo subredditu, ano. Byl to špatný nápad prostě, jako byl to špatný nápad říct, že pokaždý, když řeknu tak odejdu. Měl bys tam dát něco víc spicy. Něco o něco víc spicy. Můj vlastní mým, nevím, jestli je dobrý. Fans, děkujeme, že jsi udělal Reddit. Ment, ale budete tam přidávat jen kvalitní mým, že ano? Fans. Ale budete tam přidávat jen kvalitní mým, že? Tohle to je tvrdá realita. Ale samozřejmě, velký respekt kvalitním memerům. Velký respekt. Ment a gamer hrající mapu Dropper. Au, nemůže nám tohle stojit tu flagnout, že jako to je nebezpečný. Kam padol do novýho levelu. Okej, dobře. Top comment. Men se přestěhuje do vlastného domu. Mentovi fanouškovi a ver slepice. Čau, prosím tě, máš pořád ty slepice volný? No, kamo, no, jo, proč? Mohl bys mi jednu dovíc třeba během 2 týdnů? Kamo, jsem si jako štěnou. Já bych jí potřeboval, abych mohl dokončit svůj slib, tak já ti pak ještě zavolám a řeknu ti, kdy. Dobře, to bychom měli. Mentý bylo předčasně. Tenhle ten pocit můžou mít dneska úplně všichni, protože dneska je sobota. Sobota, prostě vždycky mentý vyjde v sobotu, jenom to je pokaždý jiná sobota. Ale dneska to je předčasná sobota. Ano, další screenshot z toho, že prostě M-team brácho byl v televizi. Další screenshot. To bude možná i někde v archivu, jako český televize. Možná bychom to i našli. Zakázat rickroly, anebo durdit se na tom, že ti lidi rickrolují. Já se nad tím nedurdím, já už jsem je v podstatě zakázal. Všimněte si, že už jsem začal absolutně ignorovat rickroly, jako absolutně. A už těchto videích vůbec nejsou. Svět je zase krásným místem. Okej. Tak... Tomáš prostě má novýho cosplay hrdinu, ano. Uvažuju, co to je, tohle bude asi manga, tohle je Netflix adaptace. 13letá čajka, když se dá poprvé sklo. Moje první sklo. Jo. Ne. Vydat mentý v sobotu. Vymluvit se na to, že ten, kdo vymýšlel kalendář, si spletl sobotu a čtvrtek a prohodil je. Což znamená, že jsem dneska vlastně udělal mentý stejně později, i když to bylo dřív. Já se bojím, že prostě to mentý nikdy nemůže být správně. Ale co si z dnešního videa můžeme odníst? Objednali jsme si kuřecí nugetky do vlasů, slepici a tím pádem je svět prostě v pořádku. Díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, můžete hodit like a vidíme se zase příští sobotu. Zatím, čus. What?